Petře, dneska zlatý tři body. Zlatý tři body, byl to obrovský boj a Chom to vrál výborně. Vedli jsme 3-1, pak nás zmrazil dvěma gólama na vyrovnání a Jirka Doležal to dneska rozhodl. Byli jsme šťastní za tři body. Jak říkáš, bylo to drama na konci, vedli jsme 3-1, vyrovnání na 3-3 a nakonec, kde jsme sebrali síly na ten čtvrtý gól? Já už jsem žádný neměl, nevím, kde sebrali kluci, ale udělali to tam parádně a nevzdali jsme to. Jak říkám, Chomu to hrál výborně, nastřeloval puky a mlel nás tam. Ještě jsme to přežili. Po vyrovnání na 3-3 si trenér vzal oddechový čas. Co vám tam říkal na střílečce? Říkal, že hrajeme dál, uklidňoval nás a že musíme hrát svoje posty a hlavně se z toho nepodělat. Měl jsi dlouhou pauzu vinou zranění ramene. Jak se cítíš teď a jak se ti hraje? Tak samozřejmě je to hrozně dlouhá doba. Nemám vůbec jistotu ani s pukem, ani v soubojích. Je to pro mě všechno rychlý oproti tréninku a na konci už jsem toho měl hodně plný zuby. Ten první zápas to bylo super, jsem se hrozně těšil, byl jsem v euforii, ale ta pauza samozřejmě někde znát být musí. Teď máme Liberec, pak Budějovice a pak venku Kladno. Potřebujeme 9 bodů asi. Potřebujeme 9 bodů, tak se pokusíme je získat. Jaký tým z těch tří je ti nejsympatičtější? To se tak říct nedá, ty týmy jsou vesměs podobný a každý se hraje trošku jinak, ale to si myslím vždycky o pocitu, jak se ten hráč cítí zrovna ten den v tom zápase a nad tím soupeřem zase tolik nepřemýšlíme. Teď jedeme do Liberce, co musíme zlepšit oproti dnešku a co naopak udržet tak, kde to bylo? Tak udržet tu bojovnost a zlepšit tu obranou hru a být trošku aktivnější, aby jsme se dostávali tolik pod tlak. Co se ti vybaví, když se řekne baráž? Je to velký strašák? Nechci vůbec na to pomyslet. Tak jo, díky.